Čau, zdravím tě u dalšího videa. Dneska bych vám chtěl ukázat, jakým způsobem tvořím videa, podíváme se na nějaké typy, triky, co používám na natáčení, jak ty videa zpracovávám, jak je stříhám a všechno okolo toho. Tak pojďme na to. Na ta první a úplně ta nejhlavnější věc je telefon, na který všechny tyto videa já natáčím. Je to obyčejný iPhone 11, není to ani pro verze, obyčejná 11. A myslím si, že ty videa, které točí, jsou naprosto famózní. A hlavně, proč jsem si vybral tento telefon, je proto, že natáčí 4K, natáčí 4K při 60 snímcích za sekundu, takže můžu dělat slow motiony a slow motiony při 120 nebo 240 snímcích dělá ve Full HD, takže můžete natočit nádherný záběry. a stativek Manfrotto. Na pokud zrovna nenatáčím video na YouTube, ale například pro klienta, potřebuji udělat něco profesionálnějšího, tak tady mám tuhle kamerovou tašku a tam se nachází spoustu jiného vybavení. Mám tady zrcadlovku Canon 70D, na kterým je 50mm objektiv. Ale tady objektiv 10 až 18 mm, krásně široký. Pak tady mám mikrofon Rode rekote. Samozřejmě nesmí chybět stativ. Tento stativ už mám 10-15 let. Původně jsme ho kupovali k kameře, ale teďka ho vlastně využívám už úplně na všechno. Tento stabilizátor do bot, který je na iPhone. A teď se ještě pojďme podívat, na čem stříhám. No jak si to můžete všimnout, tak za tu dobu, co já vytvářím ty multimédia, se mi podařilo pozbírat hezkou sbírku. Mám tady iMac z roku 2011, MacBook Pro z roku 2011 a MacBook Pro z roku 2016. Všechny počítače využívám, jak můžete vidět, s tím, že iMac i MacBook Pro by doteď zvládali stříhat ty videa relativně bez problému, Full HD se dá, 4K už tam je nějaký ten zádr, ale vše, furt to jsou počítače, které by to dalo by se říct, že zvládli. V případě ale jakmile, že tam dáváte už e, horší efekty, nebo například už je to delší časová osa, už tam můžou být jako, jako menší problémy, ale i tak, pokud chcete ušetřit, doporučuji MacBook Pro anebo iMac, když si tam vyměníte ten hard disk za SSD disk a dáte si tam 16 GB tak to jsou plnohodnotní počítače. S tím, že co se týče vlogů, tak já už jsem plně přešel na MacBook Pro. Všechny vlogy stříhám tady a stříhám tady i většinu videí, pokud to jsou nějaký pracovní videa. Mám tam 16 GB mám tam 256 GB a je to samozřejmě 4 jádro. No jak si můžete všimnout, tak ten můj setup je vlastně hodně jednoduchý. Já se to snažím držet tak, aby mě to samotného obavilo, aby mě to neodrazovalo. Když už člověk cestuje, tak aby to nebylo hodně. A používám vlastně telefon, stativek, někdy stabilizátory. Taky vám tím chci ukázat, že vlastně vy nepotřebujete žádný drahý nebo úplně nějaký suprový vybavení. Stačí vám webkamera, počítači, stačí vám telefon a pomocí toho můžete natáčet opravdu neuvěřitelný videa. Každopádně já bych se chtěl teďka přesunout na počítač a ukázat vám to, jakým způsobem ty videa stříhám. Jako první čím začnu je, že si na ploše vytvořím složku s tím, že já vám to budu ukazovat na vlogu z minulé. Tady mám Mariánské údolí, jak můžete vidět, tak mám tady vlastně všechny záběry z iPhoneu. V případě, pokud natáčím na více zařízení, tak si udělám ke každému tomu zařízení vlastně složku GoPro, iPhone, zrcadlovka nebo další. Pokud natáčím fakt jenom vysloveně takovýhle vlog a vím, že tam budou záběry jenom z iPhoneu, tak si to naházím takhle do té složky. Pak si tady udělám složku hudbu, pokud mám nějaké fotky, tak fotky a potom i finální složku, kde vlastně vyexportovaný finální video a jsou tam potom i například miniatury k YouTube. Jakmile mám teda složku vytvořenou, tak si najdu do Launchpadu, do přenosu obrázku, tady si vyberu svoje zařízení, to znamená iPhone a vyberu si fotky a videa, které si chci popřetahovat přímo do té složky. Teďka vám dám takovou radu, pokud náhodou se vám stává to, že v případě, že si přenášíte jakýkoliv soubory z iPhoneu do počítače a trvá vám to strašně dlouho a píše to převádění, tak si tady vlevo přes tu lištičku vyjeďte tuhle nabídku a dejte zachovat originály. V tom případě se vám nic nebude převádět a pokud to váš počítač zvládne, tak vy si ty soubory přesunete přímo v tom formátu, kterým, ve kterým natáčíte na tom iPhoneu a nebude se nic převádět. Normálně se to převádí do H264, pokud máte starší zařízení nebo neumíte to dělat v těch novějších formátech, asi je lepší si to nechat převést, ale v případě, že to strašně dlouho trvá a stejně to umíte udělat, že vlastně i v těch novějších formátech umíte stříhat, tak není problém dát zachovat originály a během chvilinky, pár vteřinek se vám všechno popřesune tam, kam potřebujete. A v tuhle chvíli máme vlastně všechno připravené a můžeme se vrhnout přímo do stříhacího programu. V mém případě je to Final Cut Pro 10, s tím, že mám i premiéru, používal jsem ji a používám ji doteď na nějaké projekty, které je potřeba, co se týče ale videí na YouTube a případně jakýkoliv jednodušší videí, které prostě mají takovou tu rychlou odezvu, tak to všechno stříhám už ve Final Cutu. Je to rychlý, je to stabilní, a je to krásně všecko čistý, jednoduchý na používání a proto se mi to líbí. Premiéra je taky dobrá, ale v případě, že dělám nějaký delší projekty já nebo hodně takový jako manuální věci, že třeba v After Effects si udělám titulek, nějaký přechod nebo něco takového ale Final Cut můžu naprosto doporučit a je výhoda v tom, že já u premiéry mám jenom CS6, to znamená žádný aktualizace, stojí mě to peníze, pokud bych si chtěl pronajmout CC, tak bych musel měsíčně platit. Tady jsem zaplatil za Fanket jednu jedinou částku, s tím, že teď tam dokonce máte, myslím, tři měsíční zkušební lhůtu, pokud si to chcete vyzkoušet. A zaplatíte a dostáváte stále nové a nové aktualizace. A takhle vlastně vypadá to prostředí s tím, že s čím začnu je, že si vytvořím novou knihovnu, tu knihovnu si nějakým způsobem pojmenuju. Tu knihovnu si vytvářím u takových těch větších projektů, to znamená, že například pokud jsem na nějakým výletě dovolené, která trvá několik dní, tak jako byl třeba Eilat, Džerba nebo Lesbos, tak to jsou třeba sedmidenní vlogy, tak si na to udělám speciální knihovnu. V případě, že to jsou takové jako jednoduchý prostě videa, jsem tam něco, tak to většinou si dávám právě že do té knihovny, tady do té jednotné, abych to měl všecko v celku. No a jakmile mám tu knihovnu vytvořenou, tak si tady ještě vytvořím tady tu událost. Tam si ty události si tvořím třeba po dnech. Například pokud mám nějakou dovolenou, třeba Izrael, a mám pět dní, tak každá, každý ten event, každá ta událost je jako jakoby jeden den. Samozřejmě, pokud nechcete, tak si to tří, nemusíte. Já to tak dělám pro větší přehlednost. A poslední, ta nejdůležitější věc je vytvořit si nový projekt. To je vlastně projekt ta časová osa, ve který už budete pracovat na těch jednotlivých videích. Nějak si ho pojmenuju, podívám se, v jaký té události je, formát a můžu si vytvořit. Takhle potom vypadá ta, ten projekt, ta časová osa. Myslím, že jak můžete vidět, tak já to tady mám nějak sestříhaný, mám tady kecací události. Mám tady prostě nějaké fotky, mám tady uh, nějaké záběry do hudby a takhle to potom už jednoduše prostě stříhám. Co jsem si přidal, tak je tady ta Adjustment Layer, protože pokud barvíte, tak musíte vlastně každý tady ten klip obarvit, jakoby ne zvlášť, ale nakopírovat si ten efekt do každého zvlášť. Což je blbý v případě, že chcete udělat nějakou úpravu, aby se projevila na všem. Takže já jsem si udělal tady ten Adjustment Layer kde vlastně se to projevuje pod všemi klipy, které jsou pod ním a zároveň na tom adjustment layeru já můžu dělat jakýkoliv změny a projeví se to okamžitě a bez problému. A poslední věc je samozřejmě video vyexportovat, takže si tady dám master file a v nastavení si to moc nastavu prostě exportu v tom, v čem dělám projekt, to znamená 4K, -čko. Tady moc toho nastavení není, pokud byste chtěli nastavit více věcí, tak je dobrý si přikoupit kompresor, který taky mám a přes něho si můžete nastavit ať už formáty, bitratey a všechny takovéhle ty věci, které potřebujete víc. Ale v případě, že to jde na YouTube, tak tohle vám bohatě stačí a jde z toho nádherný obrázek. Co mě taky baví na Final Cutu oproti premiéře je v tom, že vlastně vy tady máte všechny ty knihovny pootevírané, můžete je pozavírat, můžete si otevřít jiný a můžete přenášet soubory mezi jednotlivými knihovnama, projektama, událostma, absolutně bez problémů. Což u premiéry nejde, jak víte, tak tam si otevřete vlastně jeden projekt a potom přenášet různé věci je strašně komplikovaný a musí se to přes ten link udělat, otevírat si to a je to zdlouhavý, zbytečný, tady to jde přímo, takže pokud například si chci vzít nějaký záběr z jiného vlogu, z jiné události, není to problém, nebo například nějaká infografika, cokoliv a strašně mě to baví v tom, jak je to jednoduchý. Já doufám, že jsem vám ukázal všechno potřebné. Samozřejmě určitě na spoustu věcí jsem zapomněl, nebo jsem je schválně vynechal, protože by se do toho videa nevešli a bylo by toho až příliš moc. Každopádně, pokud se vám to líbilo a chtěli byste třeba i nějaký detailnější pohled na to, jakým způsobem natáčím, jak stříhám, nebo na ne, nějaký speciální věci, tak mi to určitě dejte dolů komentářů vědět a já se na to podívám. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak mu určitě dejte velký palec nahoru, no a hlavně odebírejte tento kanál a sdílejte toto video mezi své kamarády. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím.